No a máš nějaký hot akcie, nějakou další Teslu, co si myslíš, že by mohlo být hodně zajímavého? Ale já tady tohle moc nezdílím, protože to je strašně nebezpečné vůči těm lidem, já mám vždycky strach. Takže asi ne. Já obecně vždycky lidem říkám, že by a mě měli vzdělávat a víceméně ty první kroky by mi spíš měly jít do těch ETF, do těch indexů a pak až jako si tohle zvládnou, tak můžou jít na ty small capy a tak dále. A vlastně tady to nebezpečí, že mě pak sejmou někde na sociálních sítích a co tady řeknu a ono to půjde o 50% je tak jako obrovská, že vlastně to radši neříkám. Tak s tím už musíš počítat, to je prostě Musím, ten samozřejmě. úděl. Samozřejmě, že musíš. Ale tak když to správně nazveš, okomentuješ, to se prostě může stát, je to tvůj názor. Když se podíváme na ostatní technologické firmy, jaký technologické firmy se ti líbí, který si myslíš, že mají budoucnost? No a pořád vlastně takový ten můj oblíbenec je ten Palantir, to je vlastně software, který nějakým způsobem vyhodnocuje data a nějakým způsobem optimalizuje třeba jakoby ty firemní data a snaží se třeba i předvídat na základě těch dat tu budoucnost. To je jako za mě zajímavý software, tak je to nějaká moje část, menší část portfolia, spekulace. Takže tohle, ale já bych se nebál i jako vstupu do těch velkých gigantů za mě, třeba Microsoft teďka za super cenu, jak jsem si ho analyzoval, Google za super cenu, že člověk ani nemusí do těch nějakých small capů, to jsou ty menší firmy, aby jako vydělal, ale myslím si, že jako pořád ten Microsoft a Google bude mít, když člověk zainvestuje dneska do nich, tak za 5 let bude mít velmi, velmi pěkné zhodnocení třeba v rámci 10%. Jo, protože jsou to jako skvěle řízené biznesy, které dneska jsou, řekněme, na svoji vnitřní ceně nebo lehce pod ní. Nepřekvapilo tě to ten rychlej pokles třeba akcí Google, že to bylo až moc rychlý, ono to šlo o nějakých 15% během měsíce? Tak nějak. On šel hodně celý trh a ty technologické firmy byly, fakt dá se říct, že byly hodně vysoko, takže tím pádem jako více spadly, ale asi mě to nemůžu říct, že by mě to nějakým způsobem překvapilo, to asi nemůžu říct, ale za mě já mám vždycky většinou prostě to beru tak, jak to je ten trh a snažím se hledat ty příležitosti a analyzuju, než bych byl jako zaskočený. Ale spíše beru ten pokles jako příležitost, OK, dívat se tady, teďka je tahle situace, jak z toho třeba těžit a tak dále. Takhle jsem v podstatě investoval v roce 2020 taky vlastně do těchto technologických firm. Když byl COVID, bylo to zavřeno, tak první věc, co by měla investora, jakoby přemýšlet nad čím bylo přemýšlet, OK, tady tohle se zavírá, co pojede, jo? Tak pojedou pravděpodobně nějaké healthcare, takže zdravotnictví pojede a přesně pojede nějaké firmy, kde lidé můžou nakupovat z domu, že já jsem nakupoval Amazon za docela pěknou cenu a tak dále. Takhle přemýšlel, ale to vlastně až jako zpětně to vypadá lehce, ale v té době, když nad tím tak člověk přemýšlí, tak jsou to docela jako logické věci, no. Jo? Takže podívat si, vyhodnotit tu situaci a podle toho nějakým způsobem hledat ty firmy pak.